Jmenuji se Nathan, je mi 28 let. Před 6 lety jsem prožil moment, kdy jsem zažil, že Ježíš je živej a že já to nemůžu dál ve svém životě ignorovat. Nakonec jsem se dostal tady sem do Hosany. Pracoval jsem poblíž tady v Německu a tady v Hosaně jsem našel rodinu, lidi, kteří se stali mými přáteli a zjistil jsem, že si před nima nemusím na nic vlastně hrát. Celkově rád žiju takový jako aktivní život, rád hraju různý sporty, hlavně kolektivní, mám rád spikeball, rád cestuju taky. Vím, že bych chtěl cestovat i do budoucna v životě. Mám teď takovou aktualitu, že jsem mohl odjet na 2,5 měsíce do Kalifornie, kde jsem vlastně poznal spoustu nových lidí. Díky tomu teď budu moct pokračovat i do jižní Afriky, kde máme v plánu s týmem asi 19 lidí, že půjdeme na různý místa, hlavně teda budeme ve vězení, kde budeme různě mluvit s lidma. Máme v plánu jít ale třeba na střední školy, kde budeme připravovat program pro děti a budeme různě dělat různé aktivity. Do budoucna asi vím, že můj život bude hodně o cestování, že bych chtěl cestovat, ale taky vím, že vždycky, když se vrátím do Čech, že církev Hosana bude mým domovem a je možný, že se tu můžeme třeba jednou potkat.